Ahoj, jmenuji se Eva a tohle jsou mý dva psy, Bond a Skippy. Oba krmím syrovým masem, Bonda od jeho 9 měsíců a Skipku od štěňátka. S krmením jsem moc spokojená a proto bych i vám ráda ukázala, jak se taková příprava masa dělá. Co budeme potřebovat na domácí přípravu barfu? Kuchyňskou váhu, ostrý nůž, prkínko a kdo může, tak domácího robota, výborná věc na strouhání zeleniny. Já tady mám připravený na snídaně kuřecí krky, kuřecí letky a kuřecí mleté pro menší psy. Pak tady mám na večeře z kusového masa srdce, držky mleté, plíce mleté a svalovinou kuřecí mletou. Ze zeleniny pro doplnění stravy mám připravený celér, petržel a mrkev. Kdo chce, může použít červenou řepu, brokolici, cuketu, jaká zelenina vás napadne. Z dalších doplňků mám olej, přepuštěné máslo a kokosový panenský olej. Výborný. Jako doplněk můžeme použít i mořskou řasu, kelpu. Přidávám i vajíčka, syrová a bylinky. Den začíná snídaní a i já ráno dávám psům snídaně. Co dostávají? Dostávají kuřecí krky nebo kuřecí letky, anebo kdo se bojí, může dát svým menšímu psovi i drůbeží kousky. Je to namleté z kostí. Proč používám tohle? Kost je důležitá pro svůj obsah vápníku a proto každé ráno kost dostanou. Bond váží 20 kg, na snídani dostává 150 g masa, dnes dostane krky, mám je odvážené, žádnou přílohu nic nedávám, šoupnu do misky a dám psovi. Skip váží 18 kg, na snídani dostává 160 g masa, dostává víc než Bond, protože by mi jinak zhubnul. Dnes dostane kuřecí letky, jsou menší, ale má je taky rád. Odvážené, šoupnu do misky, nic nepřidávám a dám psovi. Pro ty z vás, kteří se bojíte kostí, máte menší psy, můžete použít nadrcené kosti, hrubomleté, drůbeží kousky, určitě nějakou variantu najdete. Snídaně máme připravené a teď začneme s přípravou večeře. Na večeři budeme potřebovat maso. Vybrala jsem dnes držky, plíce, kuřecí mleté, budeme potřebovat zeleninu, celér, petržel a mrkev, mám připraveno nastrouháno, budeme potřebovat olej, já si vyberu kokosový, kelpu, vajíčko a bylinky. Připravím si večeři pro Skipku. Byť váží méně než Bond, tak dostává větší porci masa. Já jsem si pro něj dneska zvolila držky. Mám je už zvážené, připravené, takže si dáme na misku. Nasypu to do ní. K tomu mu dnes přidám mrkev, dávám 10%, takže na 400 g 40 g mrkve. Mám to tak. Dostane kokosový olej. Dávám lžičku vrchovatou. A ještě nedostane kelpu. Přísady měním. Nedávám každý den ty stejné. Kelpy dávám zhruba 2 rovné čajové lžičky. A ještě ráda přidávám bylinky. Dnes dostane malinu list. Bylinky přidávám moc ráda. Naučila jsem se tím snižovat dávku zeleniny. Psi je mají moc rádi. Když se podíváme volně v přírodě, pes si vždycky najde z bylinek to pravé na louce. Takže já přes zimu dávám sušené bylinky a výborně si prospívají. Celé
Tak máme promícháno a teď už jenom přendáme do misky. Pro Bonda jsem si připravila na večeři plíce. Byť váží víc než skipka, dostává 350 gramů masa na večeři. Mám naváženo. Zas dám jen do misky. Pro něj zvolím olivový olej. Dám 2 polévkové lžice. Z dalších dám jetel, výborná bylinka na trávení. Trošku pomnu. Zhruba 2 hrstičky a vajíčko. Vajíčko dám celé, žloudek i bílek. Zeleninu přidávat nebudu. Celé promíchám. A zase dám jen do misky. Mám připraveno, stačí zavolat psy. Zůstalo mi tady ještě jedno maso, tak si připravím 1 porci dopředu do mrazáku. Opět odváženo, dám do misky, je to porce pro skipa, takže 400 gramů masa. Do toho si přidám od každé zeleniny tak, aby mi to dalo 10%, to znamená 40 gramů. Můžu přidat kelpu, pokud se zamrazí, nevadí to ničemu. Celé si to promíchám. Zapomněla jsem na bylinky, takže si tam ještě přidám bylinku. Tentokrát zvolím echinaceu. Přidávám ji míň. Přece jen to je bylinka, která má nějaké své účinky, tak trošku míň. Ještě promíchám. Připravím sáček. Celé do něj přesunu. Stačí dát do mrazáku a mám připraveno na zítra. Zadělám. Mám balíček hotový do mrazáku. Až rozmrazí se, stačí přidat jenom olej, máslo nebo kokosový olej a můžu hnedka dávat psovi. Pár tipů na závěr. Co do mrazáku nedávám? Vajíčko nedávám, kokosový olej, máslo ani olivový olej. Co naopak do mrazáku patří? Maso. Vždycky krmíte přemrazeným masem. Dál je výborná zelenina, přemražená, dobře se tráví pro psy. Bylinky, toho se bát taky nemusíte, kelpa, žádný problém mrazáku. Já jsem používala základní kořenovou zeleninu, ale vy si můžete zvolit jakoukoliv budete chtít. Na obrazovce vidíte jídelníček na 7 dní. Na každý den jsem zvolila jiný druh masa, zeleniny a doplňku. Pamatujte na to, že každý pes je individuální a pokud chcete začít krmit masem, je dobré psa první měsíc vážit a podle toho upravovat krmnou dávku. Pes by neměl přibývat ani ubývat na váze, pokud tomu sami vy nechcete. Doufám, že se vám příprava masa nezdála složitá a pokud ano, můžete si koupit již hotový barv komplet u nás na e-shopu nebo v naší prodejně. Maso máme připravené a můžeme jít krmit.